1 milion pohybů, za B 1 tisíc pohybů, za C 1 pohyb, a nebo za D 100 tisíc pohybů. Opět máte 10 vteřin a můžete si vypnout 1 milion, 100 tisíc, 1 a nebo 1 tisíc. Nula. Čas. Nula to bylo. To znamená, že vypršel časový limit. Jitko, ty jsi se přehmátla? Já jsem, no, Chtěla si dát něco jiného? no, ale to je. Dala si Dčko. A co si teda chtěla dát? Já jsem se lekla toho Ačka, tak jsem tam, ale myslím, že to je Ačka. Čili myslíš si 1 milion pohybů. No, Ale máš 100 tisíc pohybů. Vy jste opět dali shodné... Ne, neprehádáš to trochu? 1 milion pohybů. Jestli to myslíte, víte to, nebo to je tak? Ne? To dáváme rovnaké, lebo sa je rovnako oblieka. Kedy vyrazíš, he? my si povedali. No jeda. Nie, že by som opisoval, ale Ačko som dal. A jakože C, ty to bude C, Jsi na seba hrdý. Ja len viem, jak Áno, to šlo ti to. že už nevidím do diaľky. Pána beka. Lebo zobere ho v okno, ale čo tam vidíte? Tento, a tam ďalej by ste chceli. Tak každopádně správnou odpověď na to Petr. Ahoj. Tak pojď. Ale musím sa na to... Áno. Bylo to dlouho. to je nějaký závažný. Nejaké smutné? Je to 100 000. Měla jsi pravdu? Ano. Vidíš to? Čau. Ještě ukážeš, ako pekne štvornožkuješ? Ne? Vypneme to. Kuky. Krištofko. Krištof. Daj papa. Ahoj. A vypínáme.